Tak holky, můžem? Milé ženy. Zdravím všechny maminky, které vychovávají své děti bez partnera. Sama dobře vím z vlastní zkušenosti, jak velice těžké je nést drobné povinnosti a veliká rozhodnutí sama na svých bedrech. Když mě opustil otec svého dítěte, byla jsem naprosto nešťastná a zdecimovaná. Opravdu jsem neviděla nějaké světlo na konci tunelu. Na období samoživitelky si pamatuju velmi dobře, na to totiž nelze zapomenout. Já tomu říkám období, kdy život se odehrává z vrtulí za zadkem. Protože ta ženská samotná, když má uvařit, vyprat, připravit dítě do školy nebo do školky, tak prostě nemá čas na sebe. Matkou samoživitelkou jsem se stala v období, kdy jsem byla podruhé těhotná. 2,5 roku na to mi byla diagnostikovaná rakovina prsu. Na všechno jsem zůstala sama, protože moje maminka, babička kluku, předtím vším spáchala sebevraždu. Naučilo mě to, ale nebát se žít svůj život a říkat si o pomoc. Já jsem z rodiny, která byla rozvrácená a můj tatínek, který ho moc miluju, po dobu několika let úplně nefungoval tak, jak měl. Tak moje maminka se ocitla v podobné situaci jako vy, kdy byla sama na všechny 4 svý děti. Když mi bylo 6 a mojí sestře 3, tak s námi maminka odešla z domácnosti, kde bylo bytí na denním pořádku. Zachránila tam tak vlastně život, ale pro ni to v tu chvíli neskončilo, pro ni to teprve začalo. Moje matka, samoživitelka, po 8-hodinové pracovní době v kanceláři si navlékla na exémem poznamenané ruce gumové rukavice a do večera pracovala jako uklízečka a přes víkendy pracovala v cukrárně jako prodavačka. Přesto byl náš dům jako klícka uklizen, vždycky bylo perfektně navařeno a napečeno. 4 roky jsem rozvedena a mám ve vlastní péči 6letou Magdalenku. Její otec na ní platí 2000 korun měsíčně, takže jsem se rozhodla teďka požádat o zvýšení alimentů. Nicméně reakce otce byla taková, že chce požádat o střídavou péči. Moje máma byla samoživitelka celý život. Já jsem byla samoživitelka taky, naštěstí, jenom na chvíli. A musím přiznat, že pro mě to bylo jedno z nejsložitějších životních období, který jsem kdy zažila. Když mi bylo 10 let, tak se moji rodiče rozvedli a moje maminka na nás, mým bráchu, zůstala sama. Pamatuju si, že každý měsíc se nás ptala, jestli po nás můj tatínek neposlal alimenty. A většinou ta odpověď byla, že ne. Pamatuju si taky, že byla z toho velmi smutná a že určitě zažívala obrovský stres. Je mi 40 let a jak je vidět, tak situace se moc nezměnila. Holky, já vím, že jste si to sami nevybrali. A věřte, že to moc dobře ví i ti, co vám tvrdí, že si za to můžete sami. Možná si připadáte zoufale, možná vás zavrhla vlastní rodina. Jenom proto, že se vám rozpadlo manželství, partnerství. A ještě poslouchat třeba odsudky společnosti, jako mnoho z vás, a také rady politiků v tom smyslu, že jste si měli najít lepšího partnera. Vůbec neposlouchejte lidi okolo, kteří vám tvrdí, jak se za to můžete sami a jak jste si vybrali špatného partnera, protože vám neposílají alimenty. Jakože oni by vlastně v té situaci asi nikdy nebyli, jo? Že by se do ní nedostali, což je samozřejmě blbost, protože nikdo nevíme, do jaké situace se kdy dostaneme. Společnost, která matkám, který vychovávají děti sami, neumí pomoct a ještě je odsuzuje, je smutná. Podle nedávného průzkumu má 1/3 z vás měsíční příjem na celou rodinu do 10 000 korun. Prosím pěkně, může mi někdo vysvětlit, jak se s takovými penězi dá vyjít? Dneska jsem vzala svou rodinu na takový klasický prázdninový výlet, takže jsme objeli 100 kilometrů, navštívili jsme hrad a teď si dáme něco úžasně nezdravého k snědku. Prostě taková normální, banální prázdninová aktivita. Vím, že byste taky strašně rádi vzali své děti na výlet a udělali jim radost i sobě, ale nemůžete. Když jako samoživitelky bojujete o každou korunu, abyste svým milovaným dětem poskytli alespoň základní standard. Těch 10 000 korun je strašně nízká částka. Já si vůbec nedokážu představit, že by vystačila na těch 31-30 dní mě, natož kdybych měla zaopatřit někoho dalšího. Nedokážu si představit, že bych na veškerou tu péči i schánění financí pro rodinu byla úplně sama. Jaký to musí být, když řešíte to, jestli koupíte ovoce do své domácnosti nebo ne, a jestli vaše dítě může chodit na hodiny klavíru nebo ne.
A musí být strašný se dívat na to, jak vaše dítě má třeba nějaký talent a nemůže ho prohlubovat, protože vy prostě nemáte na to, abyste mu zaplatila kroužek. Problém matek samoživitelek není problém jenom jich jako takových, ale je to problém celé společnosti. Strašně těžký je najít si pořádnou práci, když nemáte nikoho, kdo by dítě aspoň třeba ráno odvedl do školky, odpoledne ho vyzvedl, udělal s ním úkoly, pokud už chodí do školy. Malé dítě moc neví, proč to je, co se děje, a nejsmutnější na tom je, že tyto velmi podivné, niterné pocity jakési vyřazenosti padají právě na děti. Samozřejmě, když se v té situaci ocitnete, tak co vám zbývá? Prostě musíte se zvednout a jít dál, a nebo prostě zůstat na místě a plakat, což už kvůli tomu dítěti asi neuděláte. Kdo je připraven, tak není samozřejmě překvapen. Každé z nás se může stát tenhle ten průšvih a musíme držet holky při sobě. Fakt vám hrozně držíme palce. A nejenom proto, že všechno zvládáte tak, jak to zvládáte, ale protože jste skvělým příkladem pro svoje děti. My jsme ty, se kterými naše děti sdílí první radosti, první krůčky, první lásky či první vysvědčení. Vaše hrud se může dmout pýchou, když potom vidíte to svoje dítě nebo ty děti, tak potom si říkáte, tak to stálo za to. Často pracuju v zemích, kde ženy nemají žádná práva, nebo tam nefunguje justice, nemají se na koho obrátit. Ženy, využívejme toho, že žijeme v zemi, kde se máme na koho obrátit. Jak známo, slabým se má pomáhat. A kdo je slabší než děti? Když si představím, že někdo zvládne finančně zajistit, vychovat a milovat děti a být na to přitom sám, tak si myslím, že je to výkon, za který by se na olympiádě měly dávat medaile. To budou jednoho dne vědět vaše děti, protože stejně jako já jsem vděčná své mamince, že to s námi dokázala, tak oni budou vděčné vám a velice ocení to, co jste pro ně udělali. Já věřím, že tato iniciativa pomůže poukázat na tento zásadní problém. Že když o tom budeme pořád mluvit, tak politici třeba jednou přestanou řešit kraviny a udělají aspoň jednou něco i pro vás. Ženský pro mě jste absolutní hrdinky. Být matka samoživitelka musí být hrozný masakr. A proto veškerá podpora z mojí strany a velký respekt. Papa, na vás dost myslíme, papa, že si nedovedeme papa, představit, v jaký situaci papa, přesně jste, protože si to člověk papa, asi představit neumí, dokud papa, v ní sám není. Chci vám ale říct, že je nás víc a víc, který s váma soucítí. My se pokusíme o to, aby se to dostalo dál do povědomí, a aby jsme s tím mohli něco udělat. Společně s dalšími ženami, které jsme měli trochu víc štěstí, najdeme nějaké cesty, jak vám víc a efektivněji pomáhat. Velký respekt a smekám před vámi, milé dámy. Já osobně držím palce a jste skvělí. Takže, drahé dámy, já vám všem držím moc palce. Já vám přeji pevné nervy. Hodně sil a energie. Naschledanou.